Tak, už jste zase zpátky v kriminále zavřený a budou granulky. Pojďte, honem tady. Tady jsou granulky. Paštíme. Šup, všichni. Tak, perfektní. Tak se mi to líbí. Tak se mi to líbí. No, teď jdeme uklidit ten bordel tady, no, protože to je strašný. Tak po výbuchu. Pane bože. Tady když skončím, tak můžu znova začít. Emilko Papej. No, kdo z vás to uklidí? Mě strašně zajímalo. Co ty tvoje? Mělka.